Já si dneska zahraju sekuriťáka na letišti. Takže jdeme na to. Ale já už jsem to jednou hrál. Ten vidíte. Akorát jsem se ještě nesmíkal, se vám omlouvám. Možná to budete mít pod takhle, jo? Se vám strašně omlouvám. A už. A já budu tady. A když to bude svítit dálně, tak nemůžu pustit. A to máme takový ulici. Tak tady je tam. On je taky pořádku. Takže to tady je. Tady je tam. Tady je to. A takhle můžu. A mám level 9. To je v pořádku, toho můžu pustit. To můžu, protože tady jako že není v pořádku, jako chápete. Můžeme mi napočít, jako tady je další, a to je no, tak, a to dodá spíš takhle. Dobrý, toho můžu pustit. Je, peníze mám. Tak, to je v pohodě, paní. Tady, co pane? Co vy, pane? Jste v pohodě nebo nejste? To hned zjistíme. Tak. Počkat. Jo, tady je to je znovu jedna. Pardon, pane. Pardon. Je, vidíš. Co tady je? Co se to tady děje? To je žádný... Pane, stůjte! Co? Co toho? Stůj! Stůj! Tak. Aby dostali. Kdo to tady houká? Já to budu... Tak, vás tam... Co se to tady děje zase? Tak. Oni zastřelili.
Wtedy ty můžu koupit i jako boty, ale ty boty musí být tady. Ne, to koupím teďka. Tak znám, já už mám, takže tam a tak. Už to mám. To vybavíte, podívejte. Tak, pardon. Tak, no to tady houká. Nic na mě nemáš. Nic na mě nemáš. Jakože jsem zpomalený. No já nechci. Ale jděte podle mě všechno. Tak čau.